Toto je 14-letá Ingrid, žijící v Peru v Jižní Americe. Každou sobotu chodí spolu s rodiči do sboru. Jejich dům leží u prašné silnice v jedné malé vesnici. Vzpomíná na dobu, kdy na sobotní bohoslužby chodívala pouze se svojí maminkou. Její táta se v té době o Bibli ani o bohoslužby nezajímal. V minulosti nejenže pil alkohol, ale také užíval drogy. A aby si zajistil alkohol a drogy, tak někdy i kradl. Ingrid se velmi přála, aby si i její otec zamiloval Pána Boha a chodil s nimi na bohoslužby. Každý den se za něho modlila. Otec si toho všiml a tak, aby udělal Ingrid radost, čas od času šel s nimi do sboru také. Je to už delší dobu, co nakonec přestal brát drogy a pít. I v jeho srdci má dnes své místo Ježíš. Ingrid tátovi pomohla se studiem Bible. Bylo to náročné, protože neuměl dobře číst. Pravidelná četba Bible mu však pomohla se ve čtení zdokonalit. I otec začal vyprávět svůj příběh jiným lidem. Dnes i on druhým nabízí studium Bible. Její otec byl prvním, koho Ingrid přivedla k Ježíši. Později se svými přáteli založila biblickou studijní skupinu. V minulém roce pomohla Ingrid spolu se svou rodinou 60 lidem nalézt Ježíše Krista. Z těchto lidí vzniklo společenství místního sboru a další dvě malé studijní skupiny, ve kterých společně studují Bibli. Prosíme o vaše modlitby za lidi, jako je otec Ingrid. Děkujeme i za vaši službu šíření evangelia ve společnosti. AVR Studio ve spolupráci s Hope TV přináší jedinečnou sérii dokumentů Adventist Mission, která mapuje misijní práci členů církve adventistů 7. dne po celém světě. Celosvětový projekt jednou za 3 měsíce představí misijní práci zejména v rozvojových oblastech naší planety. Dokumenty Adventist Mission sledujte na Hope TV. Více o projektu naleznete na www.casd.cz.